Čau, zdravím vás Práža, vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Ve čtvrtek nám skončilo přestupové období v Premier League, první kolo už máme za sebou, tak se pojďme podívat na můj žebříček top 5 nejlepších a poté také top 5 nejhorších přestupů z letošního léta v Premier League. Pro začátek chci říct, že budu brát v úvahu nejenom cenu a kvalitu jednotlivých hráčů, ale zároveň i jejich využití v daném týmu, jinými slovy, jak se hráč hodí do nového prostředí a jestli byl vůbec jeho nákup potřeba. Začneme teda top 5 nejlepšími přestupy, které si myslím, že v Premier League budou klíčové. Jako pátý nejlepší přestup letošního léta v Premier League jsem vybral Adama Traorého, který přestoupil z Middlesbrough do Wolves za 20 milionů euro. OK, na jednu stranu je to docela vysoká částka, ale prostě ty ceny šly nahoru, taková je realita a 20 mega dneska už není tolik, jak jsme byli dřív zvyklí a hlavně Adama Traoré má potenciál být jedním z nejlepších křídel v Premier League. Pamatuju si ho ještě, když bylo Middlesbrough v Premier League a pod Karankou sice nedostával šance pravidelně, ale když hrál, tak byl skvělej a podle mě právě to, že nehrál pravidelně, byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem Karanku jednak kritizoval a zároveň i sestoupili. Adama Traoré vyniká v soubojích jeden na jednoho, je neuvěřitelně rychlý, ale zároveň fyzicky silný. Naopak se často pouští do zbytečně velké přesily, což často může znamenat ztráty míče a na můj vkus je málo efektivní, takže bych od něj očekával více gólů a asistencí. Ale vidím v něm obrovský potenciál a pod dobrým trenérem by mohl být jednou z hvězd ligy a postupně se dostat klidně i do většího klubu. V mém pořadí těsně předskočil spoluhráče Moutinha, Lucase Torreiru z Arsenalu a Fabinha z Liverpoolu, kteří také budou pro své kluby určitě klíčoví hráči, ale přednost tentokrát dostal Adama Traoré. Na čtvrté místo se dostala posila Manchester United Fred, který přišel za 59 milionů euro ze Shakhtaru. Osobně jsem ho viděl pouze v zápasech Ligy mistrů, ale tam na mě udělal dojem a zároveň na ní jde chvála ze všech stran. Ať se zeptám jakýchkoliv lidí, který považuji, že rozumí fotbalu a sledovali Freda, tak na něj jde ze všech stran, prostě jdou na něj pozitivní ohlasy, což je mně osobně příjemný. Především jde ale o to, že Manchester United nutně potřeboval středního záložníka a právě to byl post, kde United potřebovali posílit jednoznačně úplně nejvíc. Především z pozice Pogby bylo klíčový, aby přišel jeden nový střední záložník, který doplní čerstvého mistra světa a Matiče uprostřed hřiště. Je to další kreativní hráč, který je ovšem také silný směrem dozadu. To je důležitý připomenout. Ano, Fred je skvělý směrem dopředu, má skvělou přihrávku, dokáže dát nejenom finální přihrávku, ale i tu předfinální, je dobrý v kombinaci, silný na míči, ale co je důležitý říct, tak právě je silný i směrem dozadu, což je podle mě dost důležitý a především v té trojčlenné záloze, nebo takhle, nejenom v té trojčlenné záloze, ale zároveň i dokáže zahrát v tom dvoučlenném pivotu, to znamená dvě věci. Jednak to pomůže Pogbovi, aby se hrálo 4-3-3, všichni víte z mých videí, že Pogba je nejlepší v rozestavení 4-3-3. Už jsem to opakoval několikrát, asi je zbytečný to opakovat znova, každopádně to řeknu ještě jednou, Pogba je nejlepší v rozestavení 4-3-3. No, ale co je podstatný, tak příchod Freda zmenší závislost na Pogbovi, protože Fred klidně dokáže v pohodě zahrát ve dvoučlenné záloze a to znamená, že United klidně můžou přejít na rozestavení 4-2-3-1 v momentě, kdy Pogba nebude na hřišti. V momentě, kdy Pogba bude, samozřejmě se bude hrát pořád 4-3-3, myslím, že tam bude Fred, Pogba a Matic, ale v momentě, kdy Pogba třeba bude mu chtít dát Mourinho odpočinek, nebo kvůli kartám nebude moc hrát, nebude mít formu, zranění, cokoliv, prostě nebude Pogba k dispozici, dá se tam rozestavení 4-2-3-1 a decid a je to vyřešený. A tohle vlastně i vyřeší problém United, protože pokaždý, když Pogba nehrál, tak prostě hra United byla pomalá a nelíbila se mi prostě vůbec hra United bez Pogby, prakticky skoro nikdy bez něj. Neříkám, že s Pogbou to vždycky bylo dokonalý, často United nehráli v minulý sezóně hezký fotbal, ale když hráli hezký fotbal, tak vždycky byl na hřišti Pogba. Prostě nepamatuju si jediný zápas, ve kterém by Pogba nehrál a United hráli skvěle. Takže v tomhle se dost sníží ta závislost na Pogbovi, protože v první řadě mu to pomůže Pogbovi, bude hrát líp, ale zároveň v momentě, kdy nebude na hřišti, tak se nebudeme muset spolíhat na Herreru, Tominaje nebo Fellainiho, a protože oni zkrátka tu kreativitu nepřinesou.
Jsou to bojovní hráči, jsou to dobrý hráči na lavičku, ale nepřinesou do hry kreativitu. Naopak Fred přinese kreativitu, zrychlí přechod do útoku a celá hra bude vypadat mnohem líp, takže za mě čtvrtý místo Fred do Manchester United. Na třetí místo bych zařadil Alissona, který přišel za 62 milionů euro z Říma. A i když je to z mého pohledu hodně vysoká cena na brankáře, a v době jeho přestupu to byl dokonce světový rekord, než ho teda překonal Kepa z Chelsea, ale na třetí místo jsem ho zařadil především z toho důvodu, že měl Liverpool dlouhodobě velký problémy s brankáři, což je stálo taky v finále Ligy mistrů. OK, klidu, fanoušci Liverpoolu, vím o otřesu mozku, který měl Karius ve finále, ale on ty chyby prostě dělal dlouhodobě, ať si to chcete nebo nechcete přiznat, je to fakt, dělal chyby dlouhodobě a minimálně další dvě už stihl předvést v letošní předsezónní přípravě, takže nebyla to náhoda, prostě to finále Ligy mistrů. Jo, dobře, možná měl to zranění, možná ne, o tom tady nechci spekulovat. Každopádně prostě nebyla to náhoda a tak jako tak ty chyby zase v tom pokračuje i teďka v přípravě. Takže příchod Alissona je podle mě pro Liverpool hodně klíčový. Osobně ho považuji za hodně kvalitního brankáře, i když třeba Ederson je pro mě lepší, takže pro mě bylo docela překvapení, že v brazilský repre chytal Alisson, ale uvidíme, hele, uvidíme, jak bude chytat Liverpool, sám jsem na ní hodně zvědavej, ale tak jako tak pro Liverpool to bude obrovská posila a myslím si, že bude důležitým bodem při cestě za vytouženým titulem v Premier League, takže by se to Liverpoolu konečně povedlo. A když už jsme u toho Liverpoolu, tak si ještě počkejte, protože tady bude ještě jeden hráč. Na druhé místo jsem vybral dalšího záložníka, tentokrát novou posilu Chelsea Jorginha, kterého si sebou z Neapole přivedl Sarri, no a vyšel na slušných 57 milionů euro. Jorginho sice nastupuje na postě číslo 6, tedy defenzivního záložníka, ale není to klasický defenzivní záložník, jak byste mohli znát. Naopak, je to kreativní hráč na způsob Pirla, takže určitě, sice je to defenzivní záložník, ale určitě si tam nepředstavujte styl Casemira nebo někoho podobného. Jo? Je to nesmírně inteligentní hráč s dokonalou přihrávkou a citem pro hru. Očekávám, že s jeho příchodem se hra Chelsea enormně zrychlí, a vůbec mě nepřekvapuje, že právě on byl jediným hráčem, kterého si Sarri vybral, pokud nebudu počítat brankáře, ale jediný hráč do pole. Jeho pozici více rozeberu v konkrétním videu o Chelsea, které si připravu, tak dej like, pokud chceš video o Chelsea, ale je to velice specifický hráč, kterého chtěl hodně Guardiola, ale Jorginho dal nakonec přednost Chelsea, protože chtěl zůstat se Sarrim. Tak uvidíme, Sarri mu dal jako první pravidelnou šanci v základní sestavě a myslím si, že v Chelsea určitě bude nastupovat pravidelně a bude jedním z klíčových hráčů, nejenom, že bude nastupovat pravidelně. Ale jak říkám, konkrétně ho rozeberu v tom videu o Chelsea. Pomyslné vítězství si připíše další záložník, další hráč ze středu hřiště, takže tady můžete vidět, jak velkou oblibu mám ve středních záložnících, protože to je post, který mě baví ze všeho nejvíce a podle mě má největší vliv na chod celého týmu. Proto jsou i v tomto výběru tři střední záložníci a to jsem ještě Moutinho nebo Fabinho z mého výběru vynechal. Jedná se o Nabiho Keitu z Lipska, který stál Liverpool více než slušných 60 milionů euro, ale z tohoto hráče jsem stejně jako z Jorginha absolutně nadšený. Oba dva hráči jsou typologicky úplně jiný, totálně odlišný, zatímco Jorginho vyniká v práci s míčem a tím, jak spojuje útok s obranou, tak Keita je hráč, který má dvoje plíce, za zápas se nikdy nezastaví a ode mě si vysloužil přezdívku ofenzivnější Kante. Sice Keita není žádný ofenzivní střelec, ale v porovnání s Kantem je o něco ofenzivnější a má větší předpoklady ohrozit branku soupeře, což od Kanteho příliš očekávat nemůžete, ale největší přednost mají oba stejnou. Jak Kante, tak Keita se za celý zápas nezastaví, jsou fantasticky při pressingu a díky své rychlosti jsou ve všech soubojích včas, což je hrozně důležitý při stylu, jaký Klopp praktikuje. Já si myslím, že Keita může být jeden z úplně nejdůležitějších hráčů Liverpool. Myslím si, že jako mít jeho uprostřed zálohy je pro Kloppa totální dar. A i když souhlasím s tím, že Fabinho bude taky skvělý přestup, tak Keita bude absolutně, ale absolutně klíčovej. A myslím si, že právě v kombinaci s tím Fabinhem to může být jako víc než hodně zajímavá varianta. A já si myslím, že Liverpool je reálným aspirantem na titul. Už byli v minulý sezóně, kde samozřejmě City byli nechytatelný, ale myslím si, že letos s posilama, který Liverpool koupil, tak je reálným aspirantem na titul. Já ještě určitě budu dělat video o Liverpoolu, jakože individuální video, ve kterém rozeberu víc hru Liverpoolu, takže pokud chcete tohle video, tak pište do komentářů, nebo jednak dejte like a zároveň pište do komentářů, jestli chcete tohle video, nebo jestli chcete Chelsea, jo, jestli
víc chcete rozebrat Liverpool nebo Chelsea. Nevím, jestli stihnu obě videa, neříkám, že ne, ale nejsem si úplně jistý, jestli bych stihnul obě, takže pište do komentářů, jaký z těchto videí byste chtěli rozebrat. Přestupů se samozřejmě povedlo mnohem více, ale tahle pětice je pro mě nejzásadnější. Zároveň mám v plánu udělat, jak už jsem říkal, dvě detailní videa o taktikách jednotlivých týmů. Jedno bude o Chelsea, druhý bude o Liverpoolu, tak pište, o kom to video chcete víc. Já o jednom udělám 100%, možná udělám oba dva, ale to úplně neslibu, uvidíme, jak to bude, a ono časově je to fakt dost náročný dělat tyhle videa, takže uvidíme, jak se to bude stíhat. Každopádně pište do komentářů, jestli chcete video o Chelsea nebo video o Liverpoolu. A my už se teďka plynule přesouváme na top 5 nejhorších přestupů leta v Premier League. A stejně jako u těch nejlepších, nebudu koukat jenom na individuální kvalitu, ale přihlédneme taky k přestupové částce a situaci kupujícího i prodávajícího klubu. Na páté místo jsem zařadil Mahreze, sice je to podle mě kvalitní hráč a v sezóně, kdy Leicester získal titul, tak byl fantastický, ale v dalších sezónách už mě tolik nepřesvědčil a nemyslím si, že by on zrovna měl stát 70 mega, nebo skoro 70 mega a hrát v základu klubu, který bude reálně bojovat o titul a vlastně minulý rok i titul vyhrál. Celkově pochybuju, že by se dostal do základu, spíš počítám s tím, že pokud nepřijde nějaký zranění, tak bude většinu zápasů začínat na lavičce a i když bude nastupovat pravidelně z lavičky, nebo v méně důležitých zápasech i v základu, tak nemyslím si, že by posadil ani Saného, ani Sterlinga a pochybuju, že je vytlačí ze základu. Zároveň nesmíme zapomínat, že na lavičce už je Bernardo Silva, který se sice může přesunout do středu hřiště a být alternativou v případě absence Davida Silvy nebo De Bruyneho, ale o tenhle post už usiluje Gündogan. Navíc je v týmu talentovaný křídelník Philip Foden, který má podle mě taky velký potenciál být jednou hodně kvalitním hráčem, jen musí dostat šanci. Takže já osobně tenhle přestup považuji za zbytečný luxus a myslím si, že ho vůbec nepotřebovali a spíš mohl dostat šanci Foden a v neposlední řadě je tam Gündogan na lavičce do středu hřiště teda a na to křídlo už tam je Bernardo Silva, takže nemyslím si, že je to zrovna hráč, který ho by potřebovali. Trochu jiný případ je nový brankář Chelsea Kepa, který se stěhoval do Anglie z Atletika Bilbao za 72 milionů euro. Chelsea prostě vyplatila výkupní klauzuli, kterou měl ve smlouvě a nebylo o čem debatovat. Důvod, proč jsem mu ale zařadil do nejhorších přestupů, není, že by nebyl dostatečně kvalitní. Je mu 23 let, podepsal 7letou smlouvu a má potenciál být jedním z nejlepších brankářů na světě. Ale v tomhle žebříčku je primárně z toho důvodu, že kdyby ho podepsali v zimě, tak mohl přijít zadarmo. A nemuseli platit vůbec nic, tím myslím nula. Protože mu prostě končila smlouva a Kepa dlouho otálel s podepsáním nového kontraktu, protože se čekalo, no, ok, můžu to říct, čekalo se, že se prostě zavolá z Realu Madrid. To se nestalo, respektive i v Madridu s tím moc dlouho čekali a realita je taková, že Kepovi prostě došla trpělivost, podepsal smlouvu s Bilbaem. No a co se nestalo? O 3-4 měsíce později přestupuje za rekordní částku a stal se nejdražším brankářem v historii. Z tohohle pohledu je to hodně vtipný, protože prostě golman, který mohl teďka v létě přijít zadarmo, tak se stal nejdražším brankářem v historii. Samozřejmě pro Chelsea je to trochu takový náročnější, protože možná nečekali, že Courtois bude trvat na svém odchodu, nakonec teda šel do Realu Madrid a Chelsea narychlo hledala náhradu, tak vyplatila prostě výkupku, tam to bylo dost easy. Ale pořád, prostě je to hráč, který mohl přijít zadarmo, zároveň je to dvojnásobná cena, než co stál Courtois. Ano, vím, Courtoisovi brzo končila smlouva, ale přesto, prostě dát za ní dvojnásobek je šíleně moc, je to prostě extrém. Courtois už je vychytaný, už dlouhodobě ukazuje, že je to kvalitní golman. I když ho nepovažuji, že by byl v top 5 světových golmanů Courtois, tak prostě pořád je to golman, který je určitě v top 10. A je to prostě golman, který už je oskoušený. Kepa zatím není oskoušený těma velkýma zápasama. Takže jo, je o 3 roky mladší Kepa, ale prostě, že by měl stát dvojnásobek než Courtois, i s tím, že přihlídneme na tu smlouvu, tak to je prostě moc crazy, to je úplně přehnaný prostě, takže tak. Na třetí místo řadím stopera Arsenalu, který má dlouhodobě nahradit zraněného Koscielnyho a není jim nikdo jiný než Sokratis, který přišel z Dortmundu za 18 mega. Tento přestup sice nebyl nějak drahý, spíš naopak, což ale odpovídá kvalitám Sokratise. Buďme k sobě upřímní.
Za mě zbytečně přeceňovaný stoper, který ani náhodou nemá na top klub, který by měl bojovat o titul. No, ale to a vzhledem k přestupům Arsenalu ani nejde, respektive to nevypadá, že by Arsenal měl ambice o titul reálně bojovat. Upřímně to ani nevypadá, že by měli mít ambice na Ligu mistrů, protože jediný kvalitní přestup byl Lukas, kterého extrémně nutně potřebovali a za přestup Lukase je chválím, ale jinak co se týče Arsenalu, tak prostě chybí na některých postech kvalita. To je důležitý si uvědomit a Sokratis je jenom toho důkazem, prostě do Arsenalu měl přijít top stoper, aby vyřešili problém uprostřed obrany, místo toho přišel Sokratis, který je tak maximálně hráč na lavičku, ale v žádném případě tohle nemůže být prostě hráč do základu, který má ještě nahradit kapitána Koscielnyho, to je prostě nedostatek ambicí. Číslo 2 bude hodně kontroverzní. Jedná se totiž o talentovaného hráče, který má potenciál být jedním z nejlepších křídel v Premier League, podobně jako Adama Traore, kterého jsem zařadil naopak k nejlepším přestupům, ale důvod, proč jsem Richarlisona zařadil na druhé místo k nejhorším nákupům, je v první řadě jeho cena, protože za hráče, který měl v Premier League povedený půl rok, je 40 milionů úplně šílená částka. Samozřejmě, má velký potenciál, Marco Silva ho zná způsobení ve Watfordu a očekávám, že bude jednou opravdu top hráč, ale za takové peníze prostě nestál ani náhodou a je to přestřelený, možná se moje slova ukážou jako špatný, třeba prostě vyletí v tom Evertonu, ale za mě je to prostě hráč třeba za 20, 25 mega max, prostě na úrovni Adama Traoreho. Pokud by stál takovouhle cenu, naopak bych ho zařadil k těm, no asi bych ho nedal úplně místo Traoreho, protože toho řadím ještě výš, ale patřil by určitě k těm pozitivním přestupům, ale dát za něj 40 mega je úplně jako šílený, prostě to je přestřel, to je prostě přestřel a Everton je známý tím, že v poslední době prostě nakupuje hráče za šílený peníze, ale často toho nejsou vůbec hodný. Ještě větší cenový extrém máme na prvním místě. Pomyslnou trofej pro nejhorší přestup léta si za mě vysloužil pravý back Manchester United Dalot. Za první tým Porta odehrál v lize pouze 6 zápasů a není prostě prověřený dospělým fotbalem. Přesto za ní Mourinho vysázel 22 milionů euro, což mi přijde jako jako fakt šílená částka. Co si jako budeme povídat, tohle je fakt totálně přestřelený. Za hráče, který sotva nakoukl do dospělého fotbalu. OK, má potenciál. Navíc pravý back Valencia stárne, takže dává smysl, že Mourinho hledal náhradu do budoucna. Ano, dává to smysl, myslím si, že je správný, že koupil mladýho pravýho beka, který může se rok, dva učit vedle Valencii a pak nahradit jeho místo, ale na druhou stranu prostě ta cena je úplně bláznivá, prostě týpek odehrál 6 zápasů, já neříkám, že jednou prostě nebude to pravý back, ale ta cena je fakt prostě bláznivá, jo, kdyby odehrál aspoň jednu kvalitní sezónu, tak neřeknu, ale jednak je to pravý back, což prostě beci nechodí za tolik peněz, a pokud teda se nebavíme o Mendym nebo Volkrovi, ale tohle mi přijde fakt hrozně moc, takže počítám s tím, že on jednou nahradí Valenciu a bude hráčem v základu United a celkově ve finále ta částka nebude tak drahá, ale v tuhle chvíli prostě mi to přijde hodně přestřelený. Tohle teda byla moje pětice nejlepších a zároveň nejhorších přestupů v Premier League, tak do komentářů hoďte vaší pětici nejlepších a nejhorších přestupů, ať to porovnám s mým výběrem. Pokud se ti video líbilo, tak tam dej odběr, klikni na zvoneček, ať už ti neuteče žádný fotbalový video a jestli se ti chce, hoď tam klidně i ten like, budeme určitě jenom rádi. Já se s váma dneska loučím, tak se mějte přesně tak, jak chcete a budu se na vás těšit už zase zítra, tentokrát na osobním účtu Práža Originál. Zatím ahoj.